Ahoj maminky, dnes bych vám chtěla představit jeden ze skvělých produktů značky Dr. Brown's a tím je tato silikonová kráska, která se jmenuje Milk Flow a je to sběračka nebo odsávačka mateřského mléka. Pokud jste kojící maminka, ale zároveň si chcete budovat menší nebo i větší zásobu mateřského mléka, tak si myslím, že se vám Milk Flow bude líbit a hodit, protože to je vlastně takové odsávání bez práce. Je to velice jednoduché, jak to vlastně provést, ale já vám to ve zkratce vysvětlím. Součástí balení Milk Flow je také podrobný návod a malá antikoliková flaštička značky Dr. Brown's a cestovní víčko. No, je to jednoduché, jak už jsem řekla, stačí vám k tomu jenom miminko, které přivložíte na vaše poprsí a jakmile miminko začne odsávat, na druhý prsík si právě přiložíte tuto sběračku. Zmáčknete dno a tato silikonová část potom jde přes vaši bradavku a jakmile miminko začne sát, tak se vám spustí přirozená laktace a mateřské mlíčko potom nakape do této silikonové pomocnice. Jakmile skončíte s kojením na jednom prsu, tak můžete miminko a sběračku prostřídat. No a na konci uvidíte, kolik vlastně mateřského mléka sem nakape a pro vás je to v podstatě bez práce a už potom nemusíte třeba odsávat manuální nebo elektrickou odsávačkou. Mlíčko potom můžete přelít do flaštičky, která je tedy přiložená k tomuto výrobku, anebo třeba do sáčku Dr. Brown's a potom si mlíčko zamrazíte, schováte na pozdější příkrmy, anebo pokud musíte od miminka odběhnout. Mateřské mléko je velice cenné a já jsem opravdu tuto sběračku ocenila, protože si myslím, že žádné mateřské mléko by nemělo být na zbyt. A já doufám, že se vám tento produkt bude líbit a hlavně, že vám pomůže s kojením vašeho miminka, protože jak všechny asi víme, není to zrovna to nejjednodušší.